Mark River Trucker Companion, to už asi neříkám správně, je zajímavý nůž se zajímavou legendou, protože má být jako doplňkový nástroj k trackeru, bych to řekl po česky, od pana Toma Brauna. Ten má Bark River už vyrábět, zatím bohužel jsem ho viděl jen na obrázcích, dostupný není. Bude to ten velký, taková ta sekira známá z filmu jak Štvanec, The Hunted. A Bark River ho dělá, si myslím, o něco větší, aspoň na obrázcích, na fotkách tak působil. Nazývají ho tam jako nástroj pro přežití a sám pan Tom Brown jim doporučil k tomu právě prodávat nějaký menší nůž, který zastane ty drobný tábornický práce, tak tam navrhli tenhle ten trucker. Má zvláštní rukojeť. Ačkoliv tady jsou výřezy, které se zdá, že budou diktovat ruce, nebo jedný konkrétní ruce, jak má držet ten nůž, tak si myslím, že tady je dostatečná volnost. Naopak. Vešla by se sem i větší ruka a udržela by ho i menší. To trošku jiný pocit, malinko to staví do takového lehce bodavého úchopu. Ale dá se přehmátnout. Čepel je jednoduchý drop point do konvexu přirozeně. Co všechno se dá vymyslet? Tolik nožů na světě a podobně designovaná rukojeť. Možná se nějaká podobná vyrábí, ale je taková ojedinělá. K tomu je tohleto horizontální a vertikální pouzdro. S takový na Bark River trošku lacině vypadající kůže, ale je to pravá kůže, takže tady jde jenom o to ji správně odřít a ošetřit a pak to bude vypadat velmi dobře.